Chcete, aby váš notebook zvládl kromě kancelářské práce, brouzdání po netu a pouštění filmů i nějakou tu hru? A aby ještě nestal víc než 16 000 korun? No tak to vám můžeme doporučit rovnou dva kousky, které najdou své místo v každé domácnosti. První HP Pavilion 15 stojí pod 13 000 a navzdory jeho 15-palcové obrazovce oceníte, že váží pod 2 kg a sklapnutý má na výšku jen 18 mm, hodně čísel, co? Je proto vhodný na přenášení třeba mezi pracovním stolem, křeslem nebo postelí, kde se nejlépe podíváte na nový díl vašeho oblíbeného seriálu. Díky vyladěnému zvuku od Bang & Olufsen si s tímhle HPčkem hlavně užijete hudbu a filmy, ale měl by zvládnout i graficky nenáročné hry jako třeba Terraria, Factorio nebo Minecraft a spoustu dalších. Pokud ale chcete na notebooku víc hrát, pak zvažte tenhle Asus VivoBook 15. Má nejen procesor Intel Core i7 a 144 Hz monitor, ale i druhou grafickou kartu GeForce GTX 1650. Pořád to sice není nadupaný herní notebook, ale s cenovkou pod 16 000 s VivoBookem zajistíte, že kromě kancelářské práce zvládnete třeba stříhat videa pro svůj kanál nebo rozhýbete na střední detaily i onlineovky jako Apex Legends nebo Overwatch 2. Jeden levnější na filmy, druhý trošku dražší na hry, ale oba jsou skvělé volby pro kohokoliv, kdo chce všestranný domácí notebook do 16 000 korun. Pokud ale máte vyšší nároky nebo hledáte ještě něco jiného, využijte našeho nákupního průvodce a najděte si notebook přesně podle vašich představ u nás na CZC.